Naším hostem, jak jsem již říkala na úvod, je římskokatolický kněz, pan Marián Pospěcha. To je ten, jak vyprovázel na poslední cestě Evu Pilarovou. Myslím, že to je leckdo, kdo by to takhle řekl. Hezké dopoledne. Teresko, hezké dopoledne i vám a děkuji za velmi milé pozvání, kterého si velmi vážím, protože váš pořad rád sleduji a poslouchám. V životě by mě nenapadlo, že zde jednou dříve nebo později mohu sedět, takže děkuji, mám velkou radost. Mám chuť říct, cesty boží jsou nevyzpytatelné. Přesně tak, je to naše dennodenní zkušenost a jsme za to vděční. Každý na svém úseku. Samozřejmě, že jste vyprovodil asi spoustu lidí na jejich poslední cestě. Je to součást vaší profese, vašeho vlastně naplnění a bytí, ale je pravda, že paní Eva Pilarová, že to vás tak jako řekněme nejvíce proslavilo všude, o tom se tak nejvíce mluvilo, to je ten, to je on. A i o tom, jak jste byl vlastně zábavný, jak jste nebyl ponurý. Vyzdvihoval se vlastně ten váš způsob toho rozloučení. Tak můžeme začít vzpomínkou na Evu Pilarovou. Myslím, že by asi byla potěšena, že je tu s námi o Vánocích. Zcela jistě. Ano, protože o Evě vím, že prostě Vánoce jako takové milovala už jenom z toho úhlu pohledu, že byla skutečně věřícím člověkem a nahlížela v podstatě tu pravou podstatu a smysl Vánoc, o čem ty Vánoce vlastně jsou. No, že Vánoce jsou o tom vlastně, že se stáváme lidmi, kdyby nebyly Vánoce každý rok, tak už možná dávno přestaneme být lidmi. Protože Vánoce nás v podstatě vrací k tomu prvopočátku všeho. Tam, kde se to všechno rodí, tam, kde to všechno začíná, tam, kde to voní prostě naději, svěžestí, plány, odvahou, zvídavostí. Ano, to jsou fantastické věci. A my máme možnost si skutečně každý rok tohleto připomínat a vrátit se k počátku i našeho života, což je nesmírně skvělé. A Eva toto období také měla ráda. No nevím, nakolik může člověku lichotit, že ho proslavil zrovna pohřeb. To víte, že bych... To je paradox. Je to paradox, ale pohřeb také patří k životu v podstatě. Je to také zrození pro život věčný, tak jak věříme my křesťané. No ale samozřejmě to víte, že zkrátka dobře na Evu nelze zapomenout. A že to byl v podstatě okamžik určitého díku vzdání, protože liturgie Eucharistie, mše svatá v překladu znamená díku vzdání, díku činění. No a že bylo zač děkovat v případě Evy Pilarové, no tak o tom snad nikdo nepochybuje. Když ten člověk je takto věřící, jako byla paní Pilarová a spousta dalších, beru si jako za příklad tohoto tématu, tak si toho kněze tedy vědomě vybere jaksi s pojmenováním toho, chci, aby ty si mě doprovodil. To znamená, že o té smrti mluví, rozmýšlí, že to téma je otevřené, protože to není úplně běžné. Pro někoho to je velmi tabu. My jsme si s Evou povídali o mnoha věcech, prostě o životě, tak jak život jde, co všechno obsahuje, jak vypadá v různých polohách, složkách a tak dále. O pohřbech, o smrti jsme si víceméně nikdy nepovídali. Samozřejmě, že to víte, když už se schylovalo v podstatě k závěru Evina života, což velmi dobře si uvědomovala. Eva to velmi jasně cítila, ale do posledního okamžiku se v podstatě o smrti nebavila. Ano, měla spoustu, ona byla svěží neustálým tím uvažováním, že si udržela i určitou svěžest prostě uprostřed bolestí, trampot a nemocí. To pro nás, pro všechny, kteří jsme v tom okolí a v té blízkosti její věry, to bylo tak něco silného, tak něco inspirujícího, to nenačtete. Tohle to nikde není. Na to nejsou žádné řeči, žádné knihy, žádné bonmoty, žádné fráze. Jako spoustu věcí v životě to musíte zažít. No a Eva skutečně v tomhletom slova smyslu byla pro nás obrovskou učitelkou v tom finálním také stádiu svého vlastního života. Že to je na té úrovni, tomu rozumím, ale mě šlo o to tedy, jak vlastně člověk pak ví, že to je on, jestli třeba aspoň jednou padlo, že až jednou nastane ten čas, ano. Buď to ty, nebo takhle, jestli jako tam došlo k tomuhle kontaktu, nebo jste prostě věděl, když jste s ní strávil ten čas, tak já budu i ten, kdo jako ji vyprovodí. Eva mě v podstatě manžel, o to syn, požádala. Eva mi říká, Maro, prosím tě, až teda se naplníme dny, prosím tě, doprovoďme na věčnost. Víc jsme nikdy si o tom nepovídali, konec konců nebylo o čem. Já jsem jí to ani nepotvrzoval, ani nevyvracel. My jsme oba moc dobře tušili a věděli, že to je přirozený prostě tah na branku, který v životě u každého člověka dřív nebo později přijde. Povídáme se s římskokatolickým knězem Marianem Pospěchou, možná pro někoho zvláštně o pohřbech na Boží hod, ale pro mě to vůbec není zvláštní. Myslím, že to je součást všeho tohoto, i Ježíše Krista, i biblických věcí, byla to součást života paní Evy Pilarové, u které vy jste byl a o které si povídáme. Pojďme k něčemu hodně živoucímu. Zpívali jste si spolu? Zpívali.
No, my jsme řádili jako draci. My jsme si zpívali, teda pro mě to bylo velké zahambení, protože já žádný zpěvák nejsem. A spoustu těch textů Eviných písní jsem v podstatě neznal, protože to si budeme povídat, mě je 44 a v podstatě styl hudby, muziky, zpěvu Evy Pilarové mě nikdy blízký vlastní nebyl. To v podstatě začalo až v okamžiku, když jsme na sebe nějak narazili, když jsme se v životě spolu setkali a člověk, aby ji lépe pochopil, aby se o ní více mohl dovidět, no tak byl nucen poslouchat také texty jejich písní. A musím se vám přiznat, že mnoho těch písní má právě výpovědní hodnotu, nejen tedy o životě Evy samotné, ale také výpovědní hodnotu skutečně duchovní. No a potom mě to nutilo prostě v autě poslouchat, když jsem od Evy dostal nějaký CDčko a tak dále, tak jsem ho poslouchal v autě a tím způsobem jsem si v podstatě tu její muziku také zamiloval. Na kterou jste si zpívali nejradši, broukali? No, Rodeo, ku příkladu, tam za vodou v Rákosí. Ano, to jsme si střihli několikrát jako duet spolu, teda, a to se vám musím přiznat, že jsem se cítil nesmírně důležitě. U ní v obýváku, nebo i někde před lidmi? No, my jsme to zpívali právě i na několikrých vystoupeních, u mě v Dolní Lutyni ve farním kostele, nebo u nás v Doma Slavicích, v mém rodišti, kde Eva měla koncert, a nebo potom ještě v Kravařích, v takové obrovské obecní farní stodole, jo, a prostě bylo to obrovský úspěch a Eva mi říkala, já tohle to neumím pochopit, jo. Tak v podstatě já tam bavím davy, povídám, zpívám hodinu a půl, potím se, jo. A tohle, teď ta se zjeví prostě Marián, zaspíváme Rákosí, teď má prostě potlesk ve stoje, říká celou smetánku vždycky von. Ale tohle to byla právě celá Eva, jo, že ona uměla v podstatě i určitou sebekritikou, jo, nebo ona k sobě uměla být taková velmi sebekritická, uměla sama sebe zhazovat. Někdy jsem si říkal, proč to dělá, proč takhle zbytečně, ale v podstatě to byla známka toho, že se udržuje při zdravém rozumu, že prostě to je žena normální, neafektovaná, prostě blízká lidem, přátelská, jo, a lidé ji proto měli rádi, protože tohleto z ní cítili, tohleto o ní věděli a tímhle tím byla nesmírně příjemná, inspirující pro všechny nás, pro všechny profese. Konec konců o tom jsem velmi podrobně právě hovořil při okamžiku toho posledního rozloučení. Jsem ráda, že tady s námi vlastně paní Eva Pilarová, tak to je. Ale vy jste tady prozradil, že jste poměrně dost showman. Takže vystupujete. Není to, jo, v genech, jak to? Počkejte, tak povídejte o genech. Já mám pocit, že v podstatě mý rodiče jsou takového jižanského temperamentu. Když se mě lidé ptají na mé počátky, kde to všechno vlastně začalo, tak já se vždycky tak trošku jako zardím a říkám, vážně vás zajímá můj počátek. Ono to prý bylo narychlo pod Stanem u Balatonu. Tam to všechno začalo, jo. A jestli tam jsou ještě nějaké maďarské v podstatě geny v tom vešem, no tak se nemůžete divit, rozumíte, že to vypadá, jak to všechno vypadá. A vaše rodiče jsou tedy skutečně jako v národnosti jiné? Ne, nebo? Jsou Češi, my jsme všichni ze Slezska, maminka i tatínek, ale to Maďarsko a Balaton. Temperament, kde se to tam vzalo, to moře, to slunce, prostě jo, ty vichry. Já vždycky říkám, a mý farníci to dobře vědí, já miluju zimu, miluju plískanice, miluju dlouhé večery, prostě když padnou ty mlhy a teď ty přírodní katastrofy a když mrzne a sněhuje prostě 6 metrů, rozumíte? To já úplně ožívám, prostě já si to neumím vysvětlit, no, ale zřejmě to plyne z toho, že to také skrývá v sobě spoustu důvodů příjemných, doprovodných, kdy třeba chodí méně lidí, jo, máte méně těch úředních záležitostí a tak dále. Takže ono to voní relaxem, odpočinkem, máte určité hájemství díky té nemožnosti v podstatě setkání. Já vás poslouchám, mě to voní ještě něčím jiným právě z vaší profesí, že tam během té zimy, plískanice, to vše, co jste popsal, my to cítíme, tam se taky dá dobře usebrat možná někde k té duchovní cestě. Přece. Je to tak. U krbu, možná i se svařákem, já nevím. To je přesně ono, to je přesně to, co říkáte. Mě to prostě vždycky voní takovým časem pro sebe. Že se člověk může skutečně posouvat i niterně, jo, intelektem a vůbec duší a podobně. Protože když je krásné počasí, rozumíte, jsou dlouhé dny, člověk je pořád v zápřahu. Tamhle běžíte, tamhle letíte, tohle to zařizujete, všichni to známe na svém úseku. Práce doma, na zahradě, v kanceláři, s lidmi, prostě mnoho schůzek všelijakých a tak dál. Když to v tu zimu při těch plískanicích skutečně si člověk říká, no zaplať pán Bůh, budu mít trošičku taky čas jako pro sebe. Já teď vidím váš temperament a způsob projevu a vlastně jako vnímal byste se dobře na jevišti. Umím si vás tam představit. A z historického hlediska jeviště a oltář mají své společné kořeny. Ty prapůvodní, ty krásné, to, že někdo před někým stojí a něco mu vypráví tak barvitě, že ho vlastně strhne
nějakým způsobem posune. Cítíte to tak podobně, když jste zpíval s Evou, nebo když kážete, dokážete vy v tom pocítit jako podobný styčný bod, nebo se pletu? Vy děláte obojí. Nepletete. V zásadě takové podobné rysy tam jsou, i když podstata je poněkud jiná. Když jsme s Evou zpívali v kostele a Eva mě k tomu víceméně nečekaně, to bylo takový překvapení, protože ona zřejmě nějak vycítila, že když jsme si zpívali doma v obýváku a tohle ona říká, já si s tím chlapem prostě asi zaspívám, já si to s ním střihnu, to rákosí, jo. A když končila jeden ze svých koncertů, tak říká Mariáne, prosím tě, pojď ke mně a zaspíváme teďka spolu rákosí. Já tomu říkám rychlá smrt. Víte to, nemáte čas se vůbec vynervovat, vystresovat. To tady prostě je, teď to musíte pořešit. No a když teda nemáte rozum, tak přijdete o zbytky jakékoliv soudnosti. Takže já jsem k tomu oltáři šel a s tou Evou jsme tohleto zaspívali, ale musím se vám přiznat, že jsem si v tu chvíli moc dobře uvědomoval, že teda jsem v sakrálním prostoru, že se tam nemůžu chovat jako showman. A nejprve, když jsme s Evou začínali, Eva se tomu potom děsně smála, tak jsem se otočil k oltáři a říkám, šéfe, promiň, ale co teďka jako máme dělat? Takže jsme struhli to rákosí a já jsem paradoxně až později si začal uvědomovat onen nosný, hluboký přesah a podtext toho spirituálního v podstatě podtextu, který ten text v sobě má a o které jsem podrobně také hovořil během té promluvy na pohřbu Evy Pilarové. A šéf odpustil, víte, já myslím, že má pochopení já pro takové to milé. Já věřím pevně v to, že on má i smysl pro humor, já protože si... kde chcete hledat záruku veškeré svěžesti, dynamiky a normálnosti, když ne právě v něm, ano. Který na rozdíl od všeho stvořeného a od nás všech lidí je totálně v pořádku a totálně normální, stále moderní a svěží. Ano. Ale tohle ne každý říká, ne každý ví. Já myslím, že vás poslouchali by to možná, že by ty ovečky přišly, kdyby vás poslouchali, že by to vnímali právě nezastarale. Dokážete strhnout lidi? Máte na svém kontě nějaké, že jste povídal, takže vám mladý člověk řekl, poslyšte, já jdu k vám? Tuhle tu zkušenost máme všichni kněží. Víte co, je to zvláštní tajemství. Já si myslím, že mý kolegové, kteří nás možná v tuto chvíli poslouchají, tak mi dají za pravdu. Ono to vůbec nikdy nesmí stát na našich nějakých výkonech, přednostech. My nesmíme být herci. Člověk má být pravdivý, má být autentický, má se stotožňovat s tím, co říká. Ano, to je nesmírně důležité. A sami jsme velmi tedy kolikrát překvapení, že z nás vypadne něco, když si člověk řekne, no kolik, která tohle to je, ale moudro, že nás toto posouvá. V podstatě všechny dál potřebujeme se povzbuzovat, držet, inspirovat vzájemně, ale připisovat si jakoliv, že to je záležitost teda mých kvalit a mých dispozic, to bychom byli trapní a bláhoví, takhle to nefunguje. To chápu, ale řekl jste nádhernou věc a to je to, v čem já jsem vychovaná od mých rodičů a myslím si, to herci mají být autentičtí, pravdiví a vycházet ze sebe. Takže já myslím, že tam ten styční bod je, kdyby to všichni dělali. Vlastně takhle. Myslím, že ta pravda je podstatná jako cesta k tomu Bohu, ať už ho vnímám jakkoliv. Já se vám přiznám, že já bych se neuměl srovnat s tím, víte, to si každý člověk v sobě musí hlídat s nějakou dvojakostí, s nějakou schizofrenií života. Že bych se jinak tvářil, choval, jednal, něco říkal v tom kostele, prostě u toho oltáře a úplně jiný byl prostě v soukromí a doma. To je prostě s odpuštěním hnus fialový. No ale to přesně by mělo platit nejen pro dobré herectví, určitě. Pro dobrého kněžství, ale přece pro člověka jako takového. Přesně tak. Vy jste mluvil o jedné krásné věci a ta s tím souvisí, že právě si berete ty normální texty, to, kde to je v lidském životě, ta víra, to náboženství, ta podstata člověka. A potěšil jste mě Erbenem, že často čtete Karla Jaromíra Erbena, tam to nacházíte? No, my jsme si nejen u Karla Jaromíra Erbena. On se mi nějak dostal teďka pod ruce v poslední době. Já jsem zpracoval několik promluv právě na téma Erbenovy kytice. Když jsme se tady smáli spolu, jo, že miluju ty plískanice a přírodní katastrofy a tak dále. Vždycky, když slyším na podzim kolem sebe, kolik lidí má deprese, prostě špatnou náladu. Rozumím tomu, umím si to představit, ty příčiny známe, ale já to na sobě zatím nepociťuji. Já si vždycky říkám, co udělat pro to, abych ty deprese měl. No tak jsem vyhrabal Erbena, rozumíte, čtu kytici a tam teda, tam jsou obraty, kdy se člověk skutečně třepe pod peřinou, ano, ale zároveň jsem objevil, že v podstatě v té sbírce, zvláště Erbenovy kytice, se skrývá obrovské bohatství, prostě katecheze, jo, těch spirituálních rozměrů a nejen těch lingvistických obratů, které nás obohacují, jsou zvláštní, jsou netypické. Takže z těchto dvou úhů pohledů se domnívám, že je dobré číst tu literaturu, která kdysi paradoxně byla literaturou povinnou na základní škole. Já jsem člověk, který ze zásady, co je povinné, tomu se vyhýbám jako čert kříži, jo, předtím utíkám, ale k mnoha věcem se skutečně člověk dostane sám postupem času a je to dobře, proto
protože jinak je vnímáte, jinak je chápete, lépe jim rozumíte. Já třeba v poslední době také čtu Babičku Boženy Němcové. To mě voní dětstvím, vzpomínkami, prostě kdy ještě strom byl stromem, řeka řekou, člověk člověkem, prostě ten svět, jaký my ho pamatujeme. A dnes se možná za ty texty daleko vděčnější, než kdysi, když pro nás byly suše povinné. Ještě k tomu nařízené lidmi, kteří možná sami vůbec nerozuměli. Jsou Vánoce, prožíváme vánoční svátky, byť my přetáčíme, ale tak blízko jsou pro nás za dveřmi, že jsou tu vlastně s námi. Vy jste doma na farnosti v Dolní Lutyni, padlo to tady. Ano. To je za Karvinou, až vlastně, víte? Je to víte? Mezi Bohumínem, Orlovou, Karvinou. Já jsem se dívala na mapu, ano. Popište nám, jaké tam jsou Vánoce. Máte tam třeba bílé? My Pražáci se ptáme. Záleží skutečně na mnoho faktorech a mnoha okolnostech, konec konců jako na území celé republiky, ale i když nejsou třeba vždycky bílé, tak jsou velmi radostné. Víte, to je ještě část prostě kout světa, kde také díky určitému polskému vlivu, díky blízkosti polských hranic, tam skutečně i to duchovno, prostě to náboženství žije, jo, je součástí, přirozenou součástí života mnoha lidí. A já, když se setkávám s těmi lidmi bez ohledu na to, zdali chodí do kostela nebo prostě jenom tak se potkáme na chodníku, jo, tak si vždycky máme co říct. Prostě a i kdyby si nebylo co říct, tak se na sebe usmějeme. Prostě jsme rádi, že se navzájem máme. A já jsem Pánu Bohu nesmírně vděčný za to, že tam mohu být, že tam mohu žít, že v podstatě to prostředí, ve kterém jsem, skutečně mi poskytuje hodně inspirace pro to všechno, co já vlastně dělám a čím žiju. Jak vlastně, Mariane, vypadá z vašeho pohledu člověk, kterému chybí víra? A nebavíme se vůbec o příslušnosti k nějakému náboženství. Čechy jsou považované obecně za ateistickou zemi i se tak prezentují, což neznamená, že nemají víru a náboženství. Vy sám jste toho důkazem, že ano. Poznáte člověka, který ji nemá, jak se projevuje? Co mu chybí? To je, Teresko, relativně velmi složitá i filozofická otázka. Má v sobě samozřejmě vícero podtextů. Já jsem svého času slyšel jedno velmi zajímavé moudro, na kterém docela stavím. Když si jeden nesmírně moudrý člověk řekl, že nebezpečí u lidí není v tom, že nebudou věřit v Boha, ale že velké nebezpečí spočívá v tom, že když nebudou věřit v osobního, konkrétního Boha, budou věřit kdečemu. Víte, a to vám je zvláštní, toho si všímám, znám a setkávám se s mnoha lidmi, kteří skutečně vážně věří kde čemu, protože hledají, to je všechno v pořádku, to je všechno v ceně. Jenomže když nám to vyšpouchne, když se to vymkne kontrole, tak potom začínáte nabývat pocitu, že ti lidé jsou různě ujetí, střelení, zvláštní, že věří někdy tak nelogickým věcem, které je paralyzují, které je prostě ničí, které je vykostí prostě a stávají se z nich blázni. Jo? Takže já osobně pojímám, to víte, že velmi dobře znají to prostředí církve, lidi různě zatížené, různě chápající, vnímající. Dobře, to je všechno o lidech, je to v ceně, jak říkám, ale skutečně mě se zdá, že jestliže si chceme udržet nějakou lajnu, prostě nějakou normálnost, smysl prostě nadhledu, radosti ze života, smyslu i ve věcech, ve kterých na první pohled žádný smysl není, ano, a udržet si takovou svěžest a normálnost, kde jinde, když ne u toho, který je epicentrem veškerého zdraví a veškeré normálnosti. Pro mě je to Bůh. Když už jsme se dostali do vaší Dolní Lutyně, jaké byly vaše Vánoce, Mariane? Je to s vámi blízké setkání. Tak co teď přímo naskočí na mysl vám z vašich Vánoc dětských? Třeba nejzaší vzpomínka. Ano, já čím jsem starší, tím více vracím ve vzpomínkách zpátky. Možná nejsem sám, možná mě posluchači rozumí, možná to tak má více lidí v sobě. A skutečně i v životě, když se s námi život nemazlí a jsou různé těžkosti a člověk prožívá různá dramata a tak dále, tak prý se přirozeně vrací ve vzpomínkách tam, kde mu bylo dobře. A to víte, že ty první věmy, prostě i té kyčovité krásy, díky těm baňkám, jo, a díky těm stromečkům a díky tomu všemu, prostě voní to život. Voní to nadějí, voní to bezpečím, obětím. Čím jsme starší, tím nám to všechno více schází a život se s námi nemazlí a každou chvíli dostáneme z nějaké strany prostě pár facek. Takže není divu, že člověk se přirozeně vrací prostě k té kráse, k té vůni, prostě vybavují se vůně, tváři jednotlivých lidí, kteří sdílejí náš životní příběh. Jo. Takže je to určité hájemství a vnitřní bohatství, které každý člověk potřebuje proto, aby se ubezpečil o tom, že to také nesmí v životě vzdát, že se prostě musí udržet na nohu.
sebou, udržet si určitou lajnu a prostě nově se nadechnout a jít v životě dál. A Vánoce právě v tomto slova smyslu, díky tomu návalu těch krásných vzpomínek, kdy také nebylo přehršel všeho a těšili jsme se z mála a všechno prostě bylo velkým překvapením a člověk vnímal takové ty ideály, jak to bude dělat, až sám bude jednou velký a podobně, tak to člověka drží na nohou už jenom proto, aby nesklamal sebe, aby nesklamal své předky, lidé, kteří nám důvěřují a kteří na nás také i dnes spoléhají. Často slyším kolem sebe, že Vánoce děláme pro děti nebo se vzpomínkou právě na to naše dětství. A možná nás poslouchá spousta lidí, kteří už mají děti velké a tak ty Vánoce tak nějak přečkají. V čem je tu škoda, v čem by si oni a jak si vrátit vlastně ty svátky tak, aby byly pro nás tak překvapivé, voňavé a nové, když máme pocit, že se to váže jenom k dětskému věku? Já jsem během 16 let svého kněžství, protože se stýkám s velkou spoustou mnoha lidí, chodím po mnoha domácnostech, navštěvuju mnoho lidí a všiml jsem si a vypozoroval jsem jednu docela důležitou věc, že člověk, který skutečně kapituluje, život vzdává, nebo může jsme říct, že už je starý, se pozná podle toho, že přestane zdobit stromeček. Mnoho lidí řekne, víte co, já už stromek nestrojím, nemám pro koho, nemám důvod, nemám proč, mě stačí větev, nějaká halus prostě do vázy a mám Vánoce. To je veliká škoda. Já myslím, že podle toho poznáme, jak jsme na tom, zdali máme chuť či nechuť zdobit vánoční stromeček. Já jsem taky sám, taky žiju sám prostě na faře. A já, když si prostě nenazdobím stromeček, no tak prostě něco mi jako chybí, protože právě proto bych měl takový ten impuls, ten vjem, prostě prožívám Vánoce. Ono to není o těch ozdobách, není to o těch stromečcích. Já jako ale je to kněz, symbol přeci. Je to symbol. A nicméně my jako lidé jsme skutečně stvoření pro ty symboly. Oni nás oslovují, oni nás disponují pro to, co zrovna prožíváme. A když si udržíme v sobě tady tuhle tu schopnost Vánoce neslavit jen kvůli dětí, ale sami kvůli sobě, jak jsme řekli na počátku, vracet se k tomu, víte, když lidé milují, když jsou zamilovaní, je v tom vztahu důležité, aby se vraceli na ta místa, kde mají vyrytá srdíčka, jo, k těm lavičkám a pod ty stromy, aby se nadechli, aby se ten prvopočátek, který nebyl mýlkou, připomněli a vrátili se k tomu počátku. A ty Vánoce, zaplať pánu, lidi říká, fuj, zase tady jsou ty hnusné svátky, to je hrůza, to by stačilo jednou za 10 let. To není pravda, jak už jsem řekl na začátku, kdybychom periodicky Vánoce neprožívali znovu a znovu, už bychom dávno přestali být lidmi a byli bychom cyniky, no a bylo by to s náma špatné. Naše povídání na Boží hrob bude za chviličku končit, je mi to líto. Marian Pospěcha mluví krásně, mám pocit takového jenom pro nás krásného kázání, o což ho na závěr za chvilku poprosím, ale když jsme Evou Pelorovou začali, já si dovolím něčím jiným, ale přesahem s ní skončit. Vy jste po tom pohřbu řekl, nemohu o ní úplně mluvit v minulém čase. Protože vlastně věříte v nesmrtelnost duše, logicky s vaším založením, profesí, vším, čím jste. Jak byste dítěti vysvětlil vlastně tu existenci, teda co se děje po té smrti za vás? Kdyby se vás třeba dítě zeptalo, kam teda ta duše jde, tak já se ptám, kde jsou? To jsou všechno věci, které se dětem relativně těžko vysvětlují, i když děti ze své přirozenosti jsou lépe disponovány pro chápání vnímání věcí, než dospělý člověk, který je zatížen třeba filozofií, životními zkušenostmi a podobně. Nevýhodou nás dospělých lidí je, že my všechno přerozumujeme. Víte, i v té spirituální, duchovní oblasti, kdy my prostě analyzujeme, rozebíráme, pitváme, jo, a tak jsme tím tak hrozně zatížení. Třeba dítě má jednu velkou výhodu, já si to vzpomínám na základě svého dětství, samozřejmě, který jsem také prošel. To přijde dítě do kostela, teďka vidí třeba toho ukřižovaného spasitele na tom kříži a ono mu pošle pusinku. Protože tomu dítěti je líto, vidí ty rány, vidí jeho utrpení. Jo. A přijde dospělý člověk a má problém se vším. Má problém se sebou, s lidmi, které tam vidí, s architekturou toho chrámu, rozumíte, s různými věmy. Ať jsou to vůně, ať jsou to smrady, ať je to zima, teplo. A mohli bychom pokračovat v obrovském výčtu, zkrátka dobře, no ale nicméně, ať se vrátíme k těm dětem, jim dětem se daleko lépe vnímá a chápe určitá nesmrtelnost. Právě proto děti třeba čtou pohádky a pro ně není problém věřit tomu, že je nějak nesmrtelný prostě princ nebo princezna nebo nějaký bohatýr, kostěj zrovna, kterého jsme vnímali díky literatuře také později. Rozumíte, a když dítěti běžně, když je potřebí někdo třeba zemře v rodině, jo? To jsou věci nevysvětlitelné, na to nejsou, jak už jsem řekl, žádná mota, žádné fráze, jo,
jeho, žádné texty. To je veliká bolest, to je obrovské tajemství, na které žádné prostě nějaké empirické ověření a nějaké chvalořeči nebo prostě krasořeči nejsou. Ale když dítěti prostě řeknete, že maminka, tatínek, babička nebo já nevím kdo odešel do nebíčka, oni to nějak prostě zvláštně chápou, vnímají. Asi jako víte, zkuste se ponořit v podstatě do bazénu, jo, a dýchejte v té vodě. No tak se zadusíte, prostě se utopíte. Když tam hodíte novorozence, on tam prostě díky těm systémům vnitřním, biologickým sobě má tu schopnost, že on se tam prostě neutopí nějaký čas. Jo. A stejně tak mají děti zvláštní schopnost vnímání rozumu, i duše, i srdcem, pochopit, co to znamená, i když si konkrétně neumíme představit, že prostě ten či onen člověk odejde do nebe. Prostě neutopí se v nesmrtelnosti. Přesně, vystihla jste to stokrát lépe a daleko lépe než já. Neutopí se v té smrtelnosti, což je podstata naší víry. Kdo ve mě věří, i kdyby umřel, bude žít. A to je tajemství, mystérium. No možná jste tím rovnou splnil u tomu poslední prozbu, abyste nám udělal malé kázání na Boží hod. To už možná bylo. Chcete dodat něco posledního, Mariáne? Budeme se loučit. Co byste řekl našim posluchačům? Je mě to líto, že se loučíme. Jsem člověk, který nemá rád loučení, protože vždy jakékoliv loučení, nejen to pohřební, je ztráta. No ale zřejmě to tak musí být, proto abychom získali něco dalšího a nového. Já bych chtěl divákům a posluchačům, tedy zvláště Českého rozhlasu Dvojky, popřát stejně jako vám, abychom prožili nádherné Vánoce. Skutečně Vánoce s podstatou toho, o čem Vánoce skutečné jsou. A co si přát do nového roku? Abychom nepřestali být lidmi. A to se týká mnoha oblastí. A já bych, Teresko, na závěr si dovolím našeho dnešního setkání vám předat malinký dárek, který jsem sebou přivezl. Takového křišťálového, pohodového, průzračného anděla. A moc vám přeju, abyste byla, jakože jste, i pro nás, pro všechny, nadále takovým průzračným, křišťálovým, čistým a sympatickým andělem. Takže krásné Vánoce nejen vám, ale všem posluchačům Českého rozhlasu Dvojky. Tak krásný, opravdu čistý anděl. Já vám moc děkuji za návštěvu a naše blízké setkání končí, aby mohlo být jakékoliv další. Krásný děkuji den. Pěkně. Český rozhlas Dvojka. Rádio, které vás baví.